Vítám diváky českých médií u dnešního speciálu, který se zabývá volbou generálního ředitele České televize. Rada 12. dubna vybrala 5 finalistů, a to konkrétně Petra Dvořáka, Martina Konráda, Karla Nováka, Jiřího Františka Potužníka a Petra Vinkláze, co by finalisty, které si 26. dubna pozve na veřejné slyšení a hned potom zvolí nového generálního ředitele České televize. U mě ve studiu mým hostem je Jiří František Potužník. Dobrý den. Dobrý den. Co jste všechno zažil, než jste se rozhodl podat přihlášku na generálního ředitele České televize, teda do výběrového řízení? Pondělky, úterky, některé čtvrtky byly pěkné, asi se ptáte, ale na profesní životopis. Já jsem už na studiích na Fakultě sociálních věd začal pracovat v České televizi jako redaktor zahraniční redakce. Stal jsem se posléze i editorem a moderátorem a reportérem. Od roku 2002 do roku 2007 jsem byl stálým zpravodajem České televize při evropských institucích. Po návratu jsem pracoval pro reportéry České televize a měl jsem možnost udělat i několik dalších dokumentů na společenská aktuální témata až v stopáži jedné hodiny. A na konci roku 2008 jsem odešel po 15 letech s tím, že jsem dostal nabídku od tehdejší vlády dělat mluvčího českého předsednictví v Evropské unii, kde se mi zdálo, že těch téměř 6 let v Bruselu mohu zúročit. Když vláda padla, požádal jsem tu nově nastoupivší o propuštění, bylo mi vyhověno a stal jsem se manažerem marketingu a komunikace české účasti na Všeobecné světové výstavě v Šangaji. Když jsem se vrátil a měl jsem pocit, že by některé věci šly dělat nějak jinak, tak a bylo vypsáno výběrové řízení na národní účast na Expo v Miláně, tak jsem ho podal, vyhrál, realizoval, vrátil jsem se s bronzovou medailí a uspořenými desítkami milionů v březnu 2016. A po krátkém rekonvalescenčním období jsem nastoupil jako vedoucí zahraniční redakce v českém, do Českého rozhlasu. Takže jsem se vrátil do té aktivní novinařiny a s lítostí, protože to novinářství nebo tu novinařinu, jak se dělá v Českém rozhlase, považuji za úžasnou a příkladnou, tak tam jsem v kontextu jiných aktivit požádal o rozvázání pracovního poměru a to se stalo shodou okolností tento pátek. Tak to všechno jsem zažil. Tak to všechno se zažil. A co vás to napadlo přihlásit se do výběrového řízení? Čili jaká je vaše motivace? Já jsem s neklidem sledoval dění kolem České televize v roce 2000, kde jsem se snažil jaksi aktivně působit v tom společenství lidí, kterým nebylo stejno, jakým způsobem tehdejší rada České televize odvolala, ale především zvolila nového generálního ředitele. Vykládal jsem si to a dnes vykládám jako velmi normální pokus o zásah do svobody rozhodování a suverenity České televize, která ta svoboda je z mého pohledu čím dál tím důležitější s ohledem na to, jakým způsobem dramaticky narůstá počet informačních zdrojů, ale neautorizovaných, do jaké míry se média stávají i v té informativní rovině v podstatě marketingovou kartou a novinařina, řekněme alespoň nezávislá, ne objektivní, tak je dneska rozhodně v menšině. Takže už tehdy mi to nebylo jedno, jak se generální ředitel volí a jakými lidmi je ten post obsazován. Hlásil jsem se poprvé do výběrového řízení v roce 2009, po druhé 2 roky poté, respektive 3 roky poté a teď se hlásím po třetí, takže dá se říct, že to je takový můj koníček. Stálý účastník a tuším, že v obou případech jste byl ve finále. Ne, pouze jednou jsem dostal jeden hlas a to na finále nestačilo. Tak tentokrát, už, si, je, tentokrát si, už je to aspoň okolo. Také se divím, že jsem nepostoupil, ale už tenkrát. Každopádně gratuluju tentokrát. No a jaká je vaše představa, co takový generální ředitel v tak velké korporaci, jako je Česká televize, vlastně může a musí? Co tam vlastně dělá? On ji musí chránit. On musí respektovat zákonem stanovené povinnosti České televize. Česká televize není televize jako každá jiná nebo žádná jiná. Je to veřejnoprávní organismus, který má zákonem dané povinnosti. Zákon na něj dohlíží prostřednictvím rad primárně
jak Rady České televize, tak Rady pro rozhlasové televizní vysílání, má stanovené kvóty na vlastní výrobu, má stanovené zpravodajské a novinářské povinnosti, má stanovenou má stanovený poměr reklamy, má stanovený rozpočet tím, že je předefinován výšší koncesionářských poplatků. Takže Ředitel České televize je správcem velmi sice velkého a složitého, ale také křehkého organismu. A primární role je, on ho musí kultivovat, hájit a nechat růst, protože prostředí České televize, především to technické, ale nějaké sociokulturní, se mění dneska už v podstatě opravdu měsíc za měsícem a ta televize, aby plnila svou funkci, tak ty změny musí reflektovat. Musí být stále srozumitelná, musí být stále nejlepší. Minimálně v tom zpravodajství. Jakou roli v tom má Rada České televize? Rada České televize, teď budu radit těm, o jejich přízeň se budu ucházet, ale děkuji vám za tuhle otázku. Rada České televize by měla hájit zájmy diváků primárně. To znamená nikoli ředitele, ale diváků České televize. A já si myslím, že ty zájmy v těch třech hlavních spektrech, to znamená nezávislé zpravodajství, důstojná původní tvorba a hospodaření s materiálem, který Česká televize má, ať už se jedná o televizní archiv, ale třeba i o majetek, tak tady by ty cíle měly mít stejné. Takže rada by měla být v důsledku přirozeným pomocníkem generálního ředitele a to, že ho kontroluje, jak jeho činnost hospodářskou, tak řekněme právě věci, které souvisí s nezávislostí a tak dál, tak teď pletu nejen na sebe, ale na potenciální kteréhokoliv nového generálního ředitele Bič, tak je vlastně v jeho zájmu. Takže ta role je kontrolní, ale v podstatě je to kontrola ze strany parťáka. Aspoň tak to vnímám. Přednedávnem schválila Rada České televize takzvané dlouhodobé plány strategického rozvoje v oblasti ekonomické, personální, programové, technické a tak dále na období 2017 až 2021 s jakýmsi přesahem do konce mandátu budoucího generálního ředitele. Měl jste možnost se seznámit s těmito plány? Neměl jsem na to čas a přiznám se, že víc než, než ta doporučení, že taky vnímám, tak by mě zajímaly údaje, ze kterých ty analýzy a doporučení vycházely. A ty já nemám. Tohle je nevýhoda trochu všech jiných kandidátů než stávajícího generálního ředitele, protože vhled do hospodaření výrobní kuchyně České televize má primárně on. Řada těch věcí je sice obecně známá, ale v té obecné rovině, která stačí k tomu, aby jsme si u kávy nebo u čaje probrali, co televize dělá špatně, ale na nějaké seriózní plánování příjmové výdajové stránky, té výrobní a lhůt a tak dál, je to strašně málo. A tyhle ty informace nejsou veřejné, do značné míry podléhají utajení s ohledem na to, že dodavatelé České televize jsou soukromé firmy, mají nějaké konkurenty a zase zveřejnit úplně všechno v daném okamžiku nelze. Je to jeden z konceptů, který navrhuji, že by bylo dobré mít, řekněme, tři rámcové smlouvy, které by určitou měrou zveřejňovali v podstatě o co v nich jde, a to jak teda ve smyslu hospodárnosti, tak ve smyslu ale nějakého autorského práva a podobně. A ten partner, dodavatel externí České televize by od počátku viděl, na čem je a co bude zveřejněno v tom či onom limitu. Ale detailně s tou studií, říkáme tomu studie nebo návrh, obeznámený jsem. Tak výhodou zase těch, kteří nejsou v pozici toho generálního ředitele, je určitý nadhled nad celkovou činností té televize a souvislostmi, které naopak lidem, kteří už jsou dlouho v tom managementu televize, mohou unikat z pochopitelných důvodů, protože jsou jaksi zacykleni ve svém způsobu řízení, myšlení, uvažování. To asi máte pravdu, to máte pravdu. Otázka je, jestli to právě při dlouhodobém plánování ten nadhled stačí. Tady si myslím, že většinou to mají ty informace. Ale jak jsem říkal, že Česká televize je organismus, tak počítám, že jakýkoliv nový generální ředitel bude respektovat to, čím a jak ta televize žije. A moje doporučení zdvořilé je komukoliv, aby případné změny byly evoluční a nikoli revoluční. Co s penězi? Kolik je rozpočet České televize? On je teoretických 7 miliard. Já to říkám proto, že se bavíme o částce, která je
daná primárně výší koncesionářských poplatků, ale současně je evidentní, že počet řádně platících koncesionářů ubývá. Ceny některých médií sice klesají, třeba nemusíte kupovat videokazety, ale stačí vám paměťová karta, která se dá recyklovat několikrát při natáčení. Na druhou stranu řada dalších věcí u ceny energií až přes lidskou práci poměrně dramaticky stoupá, takže ten rozpočet 7 miliard je menší a menší. A já zdvořile navrhuji ke zvážení změnit trošičku pravidla. Dokážu si představit, že by kromě této částky, která by mohla být jako výběr poplatků i nižší, tak by část byla saturována procentem, nikoli procentem, jako 1%, ale nějakou procentní částkou z rozpočtu. A to už z toho důvodu, že když stát šetří a šetří se na učitelích a na dalších složkách, tak je v podstatě dost nemorální, aby koncesionářské poplatky nebo příspěvek ze státu, poměrně jako poplatky, aby případný příspěvek ze státního rozpočtu buď narůstal nebo zůstával neměný, tak proto ta procentní část. A myslím si, že Česká televize by si zasloužila rozhodně větší prostor a více instrumentů pro vlastní hospodaření, pro nabízení nových služeb. Takže vy byste byl proto, aby část rozpočtu České televize bylo ze státního rozpočtu saturováno. Ano, ano. A s tím, že by se v daném okamžiku, pojďme si říct, že se koncesionářské poplatky nebudou zvyšovat, dobře, ale je evidentní, že kupní síla toho rozpočtu, který se snižuje, protože těch koncesionářů ubývá, těch řádně platících, tak na tu výrobu nestačí. A když stát, což je správné, dává televizi nějaké úkoly a chce nějakou kvalitu zpravodajství, chce původní tvorbu, tak i tomu musí dát prostředky. A s ohledem na ten etický rozměr si myslím, že nějaká poměrná část z rozpočtu dává smysl. Rozpočet se propadne, propadne se i tato částka. Je blahobyt, rozpočet roste, i televize si zaslouží víc prostředků na tvorbu. A rozhodně si myslím, že by měla mít lepší povinnosti že by mohla mít lepší možnosti k hospodaření, ať už ve smyslu třeba osvobození od DPH, anebo že by některé služby mohla nabízet prostřednictvím dceřiných společností a tak dále. Čili mělo by to být nějaké procento z rozpočtu, státního rozpočtu jakoby taxativně, ano. Taxativně ano. Dáno. Výhledově. Nepochybně to není krok, který by se podařilo realizovat. To jsou zákonné věci, které se musí... O tom nerozhodne generální ředitel ani Rada České televize, ale samozřejmě to by museli schválit. Se ptám se na představu Jiřího Františka Potužníka, takže tu jsem zjistil. A líbí? Zajímavý. Je to jakýsi mix těch modelů, které prostě jsou v evropských zemích. A rozhodně se o nějakém způsobu financování veřejnoprávních médií v budoucím období diskutovat bude muset. Baví se o tom ve všech zemích, nejsme jediní. Nejsme jediní. Co obchodní sdělení, reklama, sponsoring, product placement? Jsou programy, kde by měla být reklama tabu a za jakékoliv formy utajené reklamy nebo zvýhodňování nějaké konkrétní firmy by si tvůrci takových věcí zasloužili zdvořile vyhodit. To se týká samozřejmě zpravodajství, to se týká nepochybně dětského kanálu, ale nedává mi smysl vaporizace reklamy z například programu ČT1. V okamžiku, kdy i tento kanál musí uvádět v rámci smluv s nějakými partnery sportovních velkých akcí, ty či ony, soukromé firmy, tak přece tam ta reklama stejně nějakým způsobem je. Takže to je první důvod. Ten druhý důvod je, že si myslím, že je to určitá pojistka proti vzniku případné kartelové dohody, která může ty ceny reklamy nastavovat i mezi soukromými médii, kterých u nás zase není tolik, těch, co došáhnou na ten větší objem toho reklamního koše. Takže není tolik, ta kartelová dohoda je prostě možná a toto... Tento instrument, to znamená reklama i na ČT1 jako nejsledovanějším pořadu, tak, nebo programu, tak má své opodstatnění. A poslední důvod je to možnost, aby ta televize hospodařila. Tu reklamu musí prodat a ten klient si musí koupit podle kvality. V případě ČT1 by to byla asi sledovanost, ale současně by neodpadávaly povinnosti mít tam původní kvalitní tvorbu. Co víc si přát?
Takže tak. Pojďme k těm programům podrobněji. Česká televize má dneska 6 programů. Jak jsou podle vás nastaveny? Jsou tam 3 jasné profily. To je samozřejmě ART, to je zpravodajský kanál a to je Dčko. A ty, zejména ČT1 a Sport, pochopitelně, pardon. A ČT1 a ČT2 podle mě se profilově dost prolínají do značné míry, a teď to vnímám jako divák, ne jako analytik, nemám tady žádnou obsahovou analýzu. Dost často si říkám, že jdou proti sobě konkrétní pořady, které si v podstatě konkurují. A to mi přijde škoda, nebo se téměř dublují, to mi taky přijde škoda. Člověk kanibalizují stejnou diváckou skupinu. Ano, přesně tak. Takže to by se asi sloužilo větší práci a vzhledem k tomu, kolik programů má nejen Česká televize, ale i další televize, ale už i jiná média, tak si myslím, že by si jednička zasloužila daleko výraznější profilaci jako ryze český kanál. Já si myslím, že mít jedničku jako českou jedničku a tento reklamní claim používat a takhle se vpíjet do domácností diváků, že dává smysl i marketingový. Takže jednička a dvojka by si zasloužili podle mě větší profilaci, určitý návrh se vám teďko nastínil, ale zase je to věc diskuze a řekněme evolučního vývoje. A dokážu si představit, že by v určitém čase v tom nejsledovanějším byla ČT1 opravdu česká. Co zpravodajství? Je politické nebo ne? Ve smyslu, že se věnuje politice nebo že se nevěnuje politice? Samozřejmě. Věčné téma. Je. Buďme upřímní. Já jeden z důvodů, proč jsem odcházel z zpravodajství toho denního a začal jsem pracovat pro reportéry, byl ten, že i v té denní zkratce, jako člověk, který nějak politicky myslí, tak se samozřejmě snažíte, ani by to bylo nebolestivé, držet rovné příležitosti pro všechny respondenty, s nimiž mluvíte. Ale do jaké míry podvědomě stejně někomu dáte větší prostor, menší prostor. Je věc strašně závodná, takže je dobře, že jsou instrumenty, včetně těch obsahových analýz, které se snaží eliminovat to, aby některá politická strana nebo politik konkrétní dostávali výrazně větší prostor a jenom v pozitivních konotacích než ti ostatní. Úplně se to ovlivnit nedá. To teď se dá říct o editorovi, o výrobě, o zařazení té zprávy nahoru či dolů v bodíku, má ve scénáři třeba toho vysílání a podobně. Troufám si říct, že se ale nepodařilo získat politickou kontrolu nad zpravodajstvím a můj obrovský respekt mají reportéři České televize, ne protože bych tam kdysi dělal, ale protože to je v podstatě poslední investigativní pořad politický v této zemi. A i to, že na něj čas od času zaútočí každá politická strana, podle toho, jestli je zrovna v roli lovce nebo oběti, tak si troufám říct, že ta kritika ze všech stran je jakousi zárukou, že to dělají dobře a dělají je tu práci spravedlivě. Myslím si, že instrumenty, které používají, to znamená ověřování informací, jakési automatické zpochybňování, v tom dobrém slova smyslu, ověřujeme to, co ten či onen člověk říká a konfrontujeme ho s jeho názory před 2, 3, 5 lety, protože ten archiv České televize, na rozdíl od mladých médií, to umožňuje, tak to je věc, která by měla rozhodně přerůst i do ostatních formátů, třeba včetně sportovního zpravodajství. Myslíte si, že generální ředitel může zasahovat do takovéhle agendy, čili do toho zpravodajství ovlivňovat reportáže nebo u reportérů třeba zasáhnout a říct, i vy hoši, tohle mi tam nedávejte? No já doufám, že pokud by to udělal, tak reportéři o svém generálním řediteli odvysílají pořád, kde to bude jasně naznačeno. Je to zajímavý úkol. Jestli je Česká televize natolik intaktní instituce, že by reportéři České televize nenašli něco, na čem by se mohli vyřádit, ale ředitel to samozřejmě dělat neměl. Musí se ptát, on je nakonec ten, který řadu věcí zdůvodňuje,
ať už radě, anebo České televize, nebo radě pro zastavit vysílání, a musí mít jistotu, že minimálně lidi, kteří zpracovávají zpravodajství, tak mají dost podkladů k tomu, aby když něco tvrdí, tak to prostě bylo prokazatelné téměř na úrovni soudu, protože čas od času se ostatně ten či onen pořád notabene investigativní před soudem objeví. Takže ano, ředitel by rozhodně měl jevit zájem o to, aby ta nejprestižnější relace, za níž reportéry považuju, byla nejkvalitnější, aby byla opravdu nedotknutá na tom smyslu, že jedna reportáž špatně odvedená nesničí kredit. Celý ten kredit. A víte, jak to je, jo? Vlastně úžasný obraz v krásném rámu, který tady máte, když bude viset na blbé skobičce, tak skončí v troskách. Takže ono je třeba dělat i ty skobičky a myslím si, že legitimní dotazy, jak toto vznikalo, proč teď čelíme nějaké kritice nebo výpadům, jsou naprosto legitimní. Pokud by ten zásah měl být na úrovni cenzury, tak dobře takovému řediteli, pokud ho potom ty reportéři napálí. Teda. Co s ním totiž jinýho? Náš rozhovor se chýlí pomalu k závěru, takže poslední tak takové dopijte. Poslední dvě takové neformálnější otázky. Představme si, že je 2. říjen tohoto roku, ten 1. říjen, kdy začíná mandát generálnímu řediteli zvolenému, je neděle, tak 2. října je to pondělí, 8 hodin ráno, přijdete na ty kavky, stalo se něco zvláštního, stal jste se tím generálním ředitelem, vyšlo to, najdete tu kancelář, posadíte se do toho křesla, co uděláte ten den? Pověsím si na zet fotku své ženy. To je moje největší jako morální, řekl bych, ostrá. To myslím smrtelně vážně. Já mám rozkoukliku na partnerku a první, co asi bude, tak si vytvořím nějaký prostor, kde si budu moci být jistý, že jakási morální a etická garance je pořád se mnou. No a seznámím se s programem, který ředitel má, protože on samozřejmě sice všemu šéfuje, ale neznamená to, že by se... Je přímo vládcem svého programu. To rozhodně není, nebo jsme tady svého vlastního času, přesně. To znamená, tam je agenda, která je přednastavená a budu se snažit získat informace, které pro realizaci návrhů, které předkládám, jsou nezbytné, protože zatím jsou to obecné návrhy a vůbec nevylučuju, že některé z těch skvělých myšlenek jsou prostě nerealizovatelné. Sběr informací, takže promiňte, jiným slovem, nebo dvěma slovy, sběr informací. V České televizi pracuje zhruba 3000 zaměstnanců, dalších několik tisíc je navázáno svými smluvními vztahy v různých sférách. Co byste jim vzkázal? Že pracují tak dobře, že by mohli rozhodně pracovat ještě lépe. Že Česká televize by neměla být opatrovnickým ústavem a musí technologické změny výroby, vysílání a tak dál zahrnovat do výroby, což se bude týkat i různých profesí, a že bych měl velký zájem na tom, aby třeba profese, které se stávají nepotřebné, tak aby ty lidé, pokud jsou kvalitní, neodcházeli, ale byli schopni podstoupit nějaké programy a dělat tu práci trochu jinak nebo jiném oboru. S obrovským respektem k jedné každé profesi, která v České televizi je, od maskérky přes výrobce kostýmů až po ty profesně, řekl bych, nejvýraznější, kamera, střih, takže hudba. Tak ty profese se musí vyvíjet s tou televizí, aby se z toho nestalo jenom skanzen. A tam si myslím, že třeba bychom se o tom asi s těmi zaměstnanci mohli bavit. Já vám děkuju za rozhovor, přeji hodně štěstí, nejen při tom výběrovém řízení, které teď probíhá, ale v celém vašem životě, soukromém i profesním, a třeba někdy příště, na shledanou. Tak když to myslíte vážně, tak děkuju pěkně a vám taky všechno dobrý.